Ostrava, čtyři tabule kamenů, Petr Svoboda, držitelé limitu pro letošní šampionát. Konec z české účasti. Pascal Martino Lagarde, který těsně vyhrál neoficiálně v čase 13:47. Dvojnásobný halový vicemistr světa a také evropský šampion na 60 překážek z pražského mistrovství Evropy v roce 2015 vítězí na platé trece v čase 13:47 sekundy. Byl to krásný souboj, kde se opravdu první pozice zalévala od cíle Pociho přes Antonia Alcantaru a nakonec ve druhé polovině trati za to Karpis Ostrava vzal Pascal Martino Lagarde, 26-letý Francouz, který zde zaznamenal vlastně letos první vítězství. Letos se ještě nedočkal výhry, ale tahle opravdu stojí za to. A tohle byl předklonil